get some tequila. Takže pozdravím lidi, vás vítám do dalšího videa a dneska je středa, takže to znamená, že jsou tady aktulky. Takže pozdravím lidi, vás vítám do dalšího videa a dneska je středa, takže to jsou aktulky. Takže se asi na ně hned vrhneme. Nejzajímavější část těch aktulek tak je to, že přidali nový koně, staronový, řekněme. A jsou nějaký nový jakože rasy těch koní, ale s novou barvou. Jakože to je strašný slovo. A přidali do epony tady do epony, bohužel. Takže se asi na ně vrhneme. Takže první věc, kterou přidali, tak je Arab. Prvního koně, který ho přidali, tak je tady Arab. Stojí 910 cc. Jo, dneska jsem se zamotala. Mně se jakože docela líbí, ale hrozně mi vadí, že u všech Arabů dělají takovéhle ty leský věci. Tak, dalšího koně, který ho přidali, zdravím všechny lidi, co jsou tady. Tak, zamávám jim tady, pak... počkejte lidi. Tak, a tady máme Shiranovýho. Jelikož se mi nelíbí nějak ani ten bílej šir takovej, tak... Takže tohle bude asi, tady ten šir se mi bude líbit ze všech nejmín těch koní. Já tak to zaleze do toho, abyste uviděli. Ze všech nejmín širů se mi líbí, protože je takový bílý a prostě já nemám ráda, když jsou takhle nějak ty fleky. Nebo tak něco, takže ten se mi asi líbí jako nejmín ze všech těch širů. Ale nechci tím někoho uražit, komu se líbí, jako fajn, mně se prostě tohle je jenom můj názor. Takže stojí 949 jako každý šir a... A jediné, co se mi asi na něm líbí, tak je ta hezká dvojitá hříva, taková strašně zajímavá. A další kůň, který tady je, tak je tady ten Morgan. Je trošku podobný Beautince nebo ten kůň, na kterém teď sedím, kdo ještě mě nezná. A nebo toho koně tam ustájí v Golden Hills Švéda takovýho. Akorát je trošičku světlejší, jako je to. A stojí 790. No. A nevím, Morgan, jakože já Morgany moc nemusím, ale zase je to takový, prostě není špatný zase, ale nevím, jestli bych si ho koupila, ještě ani na něj nemám nějaký názor upřímně, já nevím, fakt nevím, takže toho hodnotit nějak nebudu. A tento týden se nachází Horse Market v Jorvik Stables. Já to natáčet nebudu, protože to už jsem natáčela nějak hodněkrát, myslím, že je to zrovna v tom díle, kde byly nový širové snad, myslím. A další věc je, že jsou oblečení a výbava snad i v Jorvik City Plaza, takže se tam běžte mrknout, jestli se vám něco nezalíbí. Takže já bych se tady s vámi rozloučila, doufám, že se vám video líbilo a zatím čus, hledala jsem bye.